Makyantimandasya Yamandalashrakaya Chakshurmilitam Denda Tasmai Shri Novinama Shri Chaitanya Manupisam Sabinam Nirmutale Swayam Upakaramayam Narati Svavratikam Namah Vishnupra Krishnapasa Bhuttani Shrimate Bhaktivedanta Swami Nityanamani Namaste Saraswati Name Govani Pachayane Name Shri Shashanyavani Panchakapatu Vasha Kripa Sindhuvevacha Paritanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namah Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Hare. Okay, so thank you very much for taking your time and interest to come together here tonight. Děkuji vám moc, že jste si vzali čas a máte se. Just some psychological support. Yes, something is coming in. Because yesterday we had always these funny noises coming, so that's maybe why it's not switched very high. Yes? Yes. So try again. Takže děkuji, že jste si vzali ten čas a že máte zájem a přišli jste na přednášku, na seminář. Yes, so our topic today is the importance of spiritual education. Takže to téma dnešního dne je důležitost toho duchovního vzdělávání. Right? This was announced to you. Bylo vám to oznámeno takhle? Yes. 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 So of course this is a very broad topic. Takže je to velmi široký téma. And actually when I was in Mayapur in the beginning of the year, there was an international symposium for education. A já jsem byla na začátku tohoto roku v Mayapuru a tam bylo takový mezinárodní sympózium o vzdělávání. Yes, they started to conduct this once a year. Oni to začali takhle dělat každý rok. Where all different educators from all over the world come together and they present certain aspects of education. Jsou tam různí takovýhle učitelé toho vzdělávání a oni se takhle sejdou a každý z nich nějaký ten aspekt vysvětluje. Samaras were also there, Krishna Kshetra Maharaj and Yogananda Maharaj, all those Maharajs who were really focusing on education. Takže Krishna Kshetra Maharaj, tam byl Yogananda Maharaj, ti Maharajové, kteří jsou velmi zaměření na tohoto vzdělávání. Yes, so they invited me to give a topic, a presentation on this topic. A oni mě pozvali, abych dala prezentaci na toto téma. And I felt very encouraged because this topic of culture is a bit of a sensitive topic in ISKCON, you know, almost a controversial topic. A já jsem se cítila velmi takhle jako, musela jsem mít jako odvahu na to, protože tohleto téma té kultury, tak to je velmi kontroverzní. Yes, and there's probably most of you know, or some of you know, there's also quite a bit of tension over this topic of culture in ISKCON. A možná někteří jako takhle víte, že je tam takový trošku tlak jako ohledně tady toho tématu té kultury. Yes, and my realization is that this tension comes about because there's not much education on this topic. A já si myslím, že tohleto, ten tlak, jakoby, tak ten pochází z toho, že není moc vzdělávání na tohle téma té kultury. Yes. So just as a little introduction, I can't remember whether I shared this on the little summer festival or not, but let me share that for the last 20 years, every year I have spent quite a bit of time in Bangladesh. Takže já nevím, jestli jsem to už sdílela s vámi takhle na tom festivalovém semináři, ale chci říct, že jsem vlastně za posledních 20 let dost dlouhou dobu strávila v Bangladeši. And Bangladesh is a very unique place. A Bangladeš je velmi významný, jako takový
výjimečný jméno specifické. Yes, it's East Bengal. Je to vlastně východní Bengálsko. So earlier it was part of India, but now it is a separate country. Dříve to byla část Indie a teď je to zvlášť stát. And most of Mahaprabhu's associates actually come from that part of Bengal. A většina současníků, následovníků Mahaprabhu, tak oni vlastně pochází z tady toho části. Bangladesh is full of holy places. A Bangladeš je plný svatých míst. Connected with our Vaishnav tradition. Které jsou spojeny s naší vašnavskou tradicí. Like even Narottam Das. Thakur's place is there. Třeba místo Narottam Das Thakura je tam. Rupa and Sanatana Goswami. Rupa a Sanatana Goswami. And also Mahaprabhu's parents. A taky Mahaprabhuovi rodiče. Jagannath Mishra, Sachimata. There is still the residency of Jagannath Mishra. Takže tam pořád ještě rezidence Jagannatha Mishry. And of course now it is all falling apart and people don't have money to renovate these places. Teď už se to trošku rozpadá a lidé nemají peníze na to, aby zrenovovali tyhle místa. Yes, but you can actually touch the same stairs where Jagannath Mishra's feet were going up. It's still the original stones are there. A tam je úplně to původní vlastně kámen na těch schodech, kde Jagannath Mishra tam vlastně po nich chodil. Yes, and there's also Pundarik Vidyanidhi's place, Mukunda Datta, Vasudev Datta. Even at Vedachaya, Srivas Thakur's school is there. I mean, there's so many places there. Oh, I remember. Pundarika Vidyanidhi. Yeah, the names there, so to say. Srivas Thakur's school. Srivas Thakura škola je tam spousta takových zajímavých míst. So many places. And even Madhavendra Puri's original Bhajan Kutir is there. Ta původní Bhajan Kutir Madhavendra Puriho. So that's 2 generations before Mahaprabhu, right? Mahaprabhu's spiritual master Ishwar Puri, and then his spiritual master Madhavendra Puri. It's there, his original Bhajan Kutir. To je vlastně ještě 2 generace před Chaitanya Mahaprabhuem a Madhavendra Puri a tohleto místo tam pořád je. There's no road even going there. You have to go on the back of a motorbike through the rice fields and so on. A nevede tam dokonce ani žádná cesta, musíte jet takhle přes nějaký rýžový pole na motorce. Yes. So, and because it is today a Muslim country, this actually has preserved our Vaishnav culture. A i když je to vlastně teďka muslimská země, tak oni dokázali si tam ponechat tu vašnavskou kulturu. So this may sound a little paradox, but it is really like that. A může to znít jako paradox, ale je to tak. Yes, because the Muslims are not so fond of all these modern Kali Yuga ideas. Je to proto, že ti muslimové, oni vlastně takhle nefandí moc tý moderní Kali Yuga jako myšlenkám. Yes, so that kept our Vaishnav culture intact. A proto tuhletu naši vašnavskou kulturu to zanechalo celistvou. Yes, because the Muslims are in a very conservative mood and they don't allow so many Western ideas to enter their country. Že muslimové, oni jsou takový konzervativní náladě a oni nenechají spoustu tady těch moderních myšlenek, aby přišlo do jejich země. Yes, things like, I think I mentioned it once before, in Bangladesh you cannot legally get divorced. This legal procedure of divorce does not exist in Bangladesh. Například v Bangladeši tak nemůžete se oficiálně rozvést. Tady ten jakoby soudní jakoby věc, rozvod, tak to tam neexistuje. Yes. So and also alcohol is not legal. You cannot legally buy alcohol in Bangladesh. Nemůžete ani legálně si koupit alkohol, je to nelegální. And also from a touristic point of view, Bangladesh is completely uninteresting, completely boring. Z toho turistického hlediska tak Bangladeš je úplně nudný, je vůbec úplně nezajímavý. Yes, it's not like India where so many tourists go. Bangladesh, nobody goes. Není tak v Indii, kde všichni turisti jdou, do Bangladeši tam nikdo nejezdí. So tourism also destroys the local culture actually. A
Ve skutečnosti turismus taky tu lokální kulturu místní taky takhle ničí. Yeah, so Bangladesh is really like a Vaishnav oasis. Oase. Takže vlastně Bangladeš je taková vašnavská oáza. Yeah, even though actually the Hindu population is only about 15%. I když ta populace těch Hindů je tam asi 15%. Yes, but those Hindus, they are so fired up about their Hindu culture. Ale tihle hinduisti, tak oni jsou tak hodně jako zapálení do té své kultury. And they all know about Mahaprabhu. A oni všichni ví o Mahaprabhuvi. Yes. Like in West Bengal, if you go 50 kilometers outside of Mayapur, nobody knows Mahaprabhu. Jako v západním Bengálsku, když jdete 50 km od Mayapuru, tak už nikdo tam nezná Mahaprabhu. But in Bangladesh, they all know. Ale v Bangladeši oni všichni vědí. And they all have this mood, Mahaprabhu appeared in our country. A oni všichni mají tady tu náladu Mahaprabhu, tak on se zjevil v naší zemi. Because actually Jagannath Mishra and Sachi Mata, they moved to Navadvip 2 months before Mahaprabhu appeared. Protože v skutečnosti Jagannath Mishra se Sachimatou, tak oni se přestěhovali do Mayapuru 2 měsíce předtím, než se Mahaprabhu zjevil. So he indeed appeared in her womb when they were in Bangladesh. Takže samozřejmě takhle už byl v lůně Sachimaty, když ještě byli v Bangladeši. Yes. So when I travel there, when I visit there, I'm only with the locals. There's no Western devotees living there. Takže já když tam cestuji v tom Bangladeši, tak tam jsou jenom místní, tam nejsou žádní západní oddaní. Yes, and traveling there is like entering Chaitanya Charitamrita. A to když tam cestujete, tak je to, jak kdybyste byli v Chaitanya Charitamritě. Yes, the whole culture is still going on there. The bhajan, kirtan, Vaishnav, hospitality, prasadam culture, it's all going on, full swing. Všechno to tam pořád běží, takhle jako bhajan kultury a ta vašnavská vlastně přívětivost, pohostinnost. Yes, all these huge feasts they're cooking, and oh my God, you know, it's really like Chaitanya Charitamrita. Všechny ty obrovské hostiny, oni tam vaří, je to opravdu jak Chaitanya Charitamrita. Yes. So in over 20 years, every year I'm spending 3-4 months there. Now not so much anymore, now 1 month or something. But you know, over the 20 years I have been there for quite some time, every year. A posledních 20 let, tak já tam každý rok jsem trávila tak 3-4 měsíce, teď už třeba jenom 1 měsíc, ale za těch. And actually over the 20 years, my whole worldview got put upside down. A ve skutečnosti za těch 20 let, tak celý můj jako pohled na svět, tak se úplně obrátil z nohama. Yes, slowly but surely. Pomalu, ale jistě. Because I experienced how actually our Vaishnava philosophy is meant to be lived. Protože já jsem zažívala, jak vlastně naše vašnavská filozofie je myšlená, jak by to mělo správně být. Yes, and I could understand how this Vaishnava culture is really like Krishna's system. A já jsem zažívala, jak tahle vašnavská kultura je jako opravdový Krishnův systém. Yes, which he has given us in order to create stability and harmony in this world. Který Krishna nám dal, aby vytvořil tu stabilitu a harmonii ve světě. And I have seen how the men are acting, how the women are acting. A já jsem viděla, jak ženy i muži vzájemně se chovají. And how the different sections of society are all serving each other. Jak různé sekce ty společnosti si slouží. Yes, and actually it is the perfect system for care and harmony. Je to ve skutečnosti perfektní systém na péči a harmonii. Yes, so I have learned so many things there, so many. Já jsem se tam naučila tak moc věcí. Yes, and of course this has affected my personal spiritual practice and of course also my humble preaching efforts. A tohle to ovlivnilo moji osobní duchovní praxi a taky to kázání. So and of course I realized not everybody can spend so much time in Bangladesh. Já jsem si uvědomila, že ne každý může trávit tolik času v Bangladeši. So that's when I had this idea and this conviction that devotees actually need systematic training and education. A potom jsem jako měla tu myšlenku, že vlastně oddaní potřebují tady to systematické vzdělávání. Yes, and then about
6-7 years, I established this little institute for spiritual culture. A asi před 6 nebo 7 lety jsem založila ten malý institut pro duchovní kulturu. Yes, it's like a mobile institute. It's basically just my humble self and a few well-wishers who are supporting and inspiring and encouraging me. Je to taková mobilní instituce, jsem to vlastně jenom já a pár takhle dobroděnců, kteří mě podporují. Yeah, so and I have put together 6 courses. Já jsem dala dohromady 6 kurzů. So now I'm putting these courses in book form. A teďka dávám ty kurzy taky do knižní podoby. Yes, because all these courses are 15 hours without translation. A všechny tyhle ty kurzy, každý z nich tak má 15 hodin bez překladu. And I realized often people don't have the time to attend these courses. A já jsem zjistila, že lidé moc nemají čas navštěvovat ty kurzy. So and books can just reach so many more people. Takže ty knihy můžou přijít k více lidem. And they can be translated in different languages. A můžou být přeloženy do jiných jazyků. Yeah, so I started realizing that actually the first step in spiritual education is just to learn the Shastra. A já jsem zjistila, že první krok pro duchovní realizaci je naučit se šástru. Yeah, Bhakti Shastri course, Bhakti Vaibhava course, that's step number 1. Takže Bhakti Shastri kurz nebo Bhakti Vaibhava kurz, tak to je krok číslo 1. But then has to come the second step. Ale pak musí přijít druhý krok. How to actually live our philosophy. Jak ve skutečnosti žít tu filozofii. Yes, and we are not there yet. A tam ještě nejsme. Yes, very clear. You know, we are still with one foot in materialistic worldview and culture, and with the other foot a little bit in spiritual worldview. You know? Jsme pořád ještě jedním krokem tak trošku té materiální kultuře a pohledu na svět a tím druhým krokem tak trochu tomu duchovním. And it is not surprising because we are so surrounded by materialistic propaganda. A není to vůbec udivující, protože jsme obklopeni tou materialistickou propagandou. And ISKCON is still a very young movement, it's only 50 years old. A ISKCON je velmi mladé hnutí, má jenom 50 let. So, but I strongly feel that now we have to train our devotees systematically how to actually live our philosophy. Ale já silně cítím, že musíme ty mladé oddané učit systematicky, jak žít tu filozofii. It's not enough just to repeat it and learn the verses by heart and quote them. That's all very nice. It's a good beginning. But what about living accordingly? A je to moc hezké, když dokážeme citovat verše, ale musíme podle toho také umět žít. And that's a challenge. A to je velká výzva. That's a real challenge, not so easy. Opravdová výzva, není to tak jednoduchý. Yes. So much just as a little introduction. Takže to bylo takový malý představení. So now I would like to start by presenting or by discussing what is actually culture and where does it come from and what is it affecting. Takže já chci nejdřív představit, co je vlastně kultura, odkud přichází a co ovlivňuje. Because even there, you know, are so many different understandings. Protože i v tomto jsou různý pochopení. That sometimes we consider culture to be just music and drama and all these things. That's culture. Že někdy si myslíme, že kultura je jenom jako hudba a divadlo, tyhle věci. Yes, but there's so much more to it. That's just one little aspect of culture. Ale je to mnohem víc, tohle je jenom jeden aspekt. So basically we can understand culture comes about by living a certain worldview. Takže obecně můžeme pochopit, že kultura znamená, že žijeme nějakým pohledem na svět. Yes, by practically applying an ideology, a philosophy. Tím, že prakticky aplikujeme nějakou ideologii nebo filozofii. And by living according to an ideology and philosophy, then culture manifests in all different aspects of practical life. A tím, že vlastně žijeme tu ideologii a filozofii, tak se ta kultura manifestuje v různých aspektech života. Yes. So it starts with, well, let me ask you, let's be a little interactive here. What are the most obvious daily aspects of life which manifest culture? Takže budeme trošku
trošku interaktivní, zeptáme se vás, co je podle vás taková jedna z hodně jako zřejmých aspektů v životě, která je kultura. What comes to your mind? Something we are confronted with every single day? Co vás napadá? Něco, s čím jsme konfrontováni každý den? Yes? Lidské vztahy. Vašnaské vztahy. Vaishnava's relationships. Relationships, yes. How we deal with elderly, with juniors, with children, yes. Jak se vztahujeme ke starším, k mladším. Even more obvious and almost more gross, we can say. Více zřejmý a ještě bližší. That's already pretty subtle. Tohle už je jemný. Deity worship, that's pretty specific. See, at this point we are speaking in general about culture, so there can be materialistic culture and spiritual culture. Takže my teďka v tuhle chvíli mluvíme obecně o kultuře, že může to být i materialistická kultura. So obviously deity worship is part of our Vaishnava culture. Co jíme třeba, jak se oblíkáme. What we eat and how we dress. Exactly. Přesně tak. I mean, the foremost one is how we dress. Takže první je, jak se oblíkáme. Yes. And also how we eat, what we eat, when we eat. A jak jíme, co jíme a kdy jíme, tak to je všechno taková kultura jídla. Yes, in India, Bangladesh we eat with our fingers. In Germany with knife and fork. V Bangladeši my jíme prsty a v Německu vidličkou a nožem. Yes, but foremost like a simple thing like fashion. How we dress. Takže hlavně jak se oblíkáme. Even hairstyle. Dokonce i jak si vlasy češeme. Music. Hudba. All these things. Education. Vzdělávání. What we do in our recreation, our free time, how we spend our free time. Jak trávíme svůj volný čas, nějakou rekreaci. Yeah, so all these things, practically every single aspect of daily life is part of culture because it is based on a certain worldview. Takže v skutečnosti každý aspekt toho denního života tak je vlastně založený na kultuře, protože je to určitý pohled úhlu pohledu na svět. Yes. So now not only comes culture about through a certain philosophy, takže nejenom, že kultura přichází skrze určitou filozofii, but it also reinforces and promotes that same philosophy. Ale ona naopak i vlastně takhle podporuje a ukazuje tu filozofii. Yes. That is rather subtle, but it is factual. It is strong. A je to sice jemné, ale je to opravdové, je to tak. Yes. So we should not think this is just some external thing, some detail. Neměli bychom si myslet, že jsou to jenom nějaké externí věci, nějaké detaily. How we dress is a reflection of our consciousness. To, jak se oblíkáme, je reflexe našeho vědomí. Yes, we express our mood and our consciousness through the way we dress. Takže my takhle vyjádřujeme svoji náladu a vědomí podle toho, jak se oblíkáme. And it also feeds back a certain mood and consciousness. A ono to potom vyživuje zpátky určitou náladu a vědomí. Yeah, so that's why we emphasize to wear devotional clothes. A proto my zdůrazňujeme, abychom nosili vašavské oblečení. Because it reminds ourselves that we are Prabhupada soldiers here. Protože to nás jako pořád upozorňuje na to, že jsme Prabhupádovi vojáci. And everybody else in the street, they immediately think of Hare Krishna when they see us in devotional clothes. Všichni na ulici, když nás vidí v oddaném oblečení, tak oni hnedka myslí na Hare Krishna. And it strengthens our conviction, and our spiritual determination to walk around in public with devotional clothes. A ona to takhle posiluje naše přesvědčení a naše jako tu determinaci, jako conviction. Odhodlání. Yes. A když takhle chodíme po ulici v daném oblečení. It requires some courage that we, show to the world that we are Hare Krishnas. Ono to vyžaduje nějakou kuráž, nějakou odvahu, když ukazujeme takhle světu, že jsme Hare Krishna. Yeah, so we should not think that this is just some external detail which doesn't matter.
A neměli bychom si myslet, že je to jenom nějaký vnější detail, na kterém nezáleží. No, it has a strong effect on our consciousness. Má to velmi silný efekt na naše vědomí. I mean, I have experiences in my own life. Já jsem to zažila ve svém životě. For the last 12 years, there was not a single day in my life where I've worn anything else except the white sari. I don't have any other clothes in my suitcase. Za posledních 12 let tak nebyl ani jeden den, kdy jsem nosila nic jiného než sáry. Já nemám ani v kufru žádný jiný oblečení. So I have experienced how this affects one's consciousness. Takže já to zažívám, jak to ovlivňuje to vědomí. Yes. So so culture comes about through a certain philosophy, and it also propagates that consciousness and philosophy and reinforces it. Takže kultura vlastně takhle pochází z nějaké určité filozofie a ona zároveň i podporuje a vyživuje vlastně tu filozofii a to vědomí. Yes, so now in Bhagavad Gita 269, Krishna says the following thing. Takže teďka v Bhagavad Gita 269 a Krishna říká následující věc. What is night for all beings is the time of awakening for the self-control. Takže to, co je pro všechny lidi vlastně nocí, dnem, tak to je nocí pro ty, kteří jsou seberealizovaní. And the time of awakening for all beings is night for the introspective sage. A to, co je vlastně dnem, tak to zná všichni. Right? And the other way around, you see. Yeah, one gets easily mixed up. What did I say? Day of materialist or day of spiritualist? And then sometimes we say 2 times the same yes, thing. That's what happens to me all the time. That's why I'm reading the translation, not to get mixed up. Yes. So in other words, Krishna says, that these 2 worldviews and cultures are as different as day and night. Takže jinými slovy Krishna tady říká, že tyhle ty 2 rozdílné kultury jsou jiný, tak jako je noc a den. Yeah, so obviously Krishna with saying all beings, he means the common person. Tady Krishna říká všechny bytosti a on tím myslí obyčejné osoby. And then the self-controlled or the introspective sage is the devotee. A ten, kdo je vlastně má pod kontrolou, jestli nebo ten introspektivní spiritualista, ten je vlastně oddaný. So instead of day and night, we can put some other terms. Takže místo dne a noci můžeme dát nějaký jiný slova, pojmy. What are the other terms we can put in its place? Jaký jiný pojmy bychom tam mohli dát? Day stands for what? Den třeba by mohl být co? Black and white? Černá, bílá? No, but some other terms. So some sense gratification. Yeah, we come to that a little later. But what does day stand for? Tomu se dostaneme, ale co ten den znamená? Day stands for knowledge and night stands for illusion. Or Takže ten den... Knowledge and ignorance. Takže den je poznání a noc je nevědomost. And you mentioned illusion. That's the next set of terms. What fits to illusion? The positive one. A co je iluze jako pozitivní? Reality, yes. Yeah. So, day stands for knowledge and reality. Takže den je poznání a realita. And night for ignorance and illusion. A noc je nevědomost a iluze. So what is reality and knowledge for the spiritualist is ignorance and illusion for the materialist. Takže to, co je realita a poznání pro spiritualistu, tak pro materialistu je to nevědomost a iluze a naopak. And sometimes we have this experience when we go out in book distribution. A někdy tohle máme takovou zkušenost, když jdeme distribuovat knihy. And people say, oh, you are a Krishna, you are an illusion.
vy jste Hare Krishna, vy jste v iluzi. You're escaping reality. Vy se úplně snažíte utéct od reality. You guys are crazy. Jste úplně blázni. And we kind of can say the same thing about them. No, you guys are crazy. A já můžeme to samý říct o nich, ne? Vy jste blázni. And you are an illusion. You're escaping actual eternal reality. A vy jste v iluzi, vy ve skutečnosti se snažíte utéct ty věčné reality. You don't even know who you are. Vy ani nevíte, kdo jste? Yeah, so but that's how opposite the worldview and the reality of a materialist is to the reality of a spiritualist. Is completely opposite, like day and night. Takže takhle to je, že ta jako pochopení toho světa, toho materialisty je úplně opačné než u spiritualisty. Je to jako den a noc. So once we understand that, it makes it very clear that actually spiritual culture, materialistic culture, they are incompatible, actually. Takže jednou, když tohoto pochopíme, tak zjistíme, že vlastně ta materiální kultura a ta spirituální, duchovní kultura, tak ona je neslučitelná. Yes, you cannot make them both fit together. Oni prostě nemůžou jakoby se spojit nějak. Because they promote very different worldviews. Protože oni propagují úplně jiný pohled na svět. So let's quickly become clear what is the underlying worldview of materialistic culture. Takže pojďme rychle si jenom projít, jaký je takový jako pohled na svět materialistů. We all know this, but let's one more time, black and white here, put it together. Všichni to víme, ale pojďme si to ještě takhle černý na bílém znova projít. So what's the motto, the philosophy of material life in its culture? Jaký je motto, nějaká filozofie materialistického života a jejich kultury? Yeah, sense enjoyment. That's the goal of life. Užívání smyslu, to je cíl života. Gross sense enjoyment, subtle sense enjoyment. Buď hrubý nebo jemný užívání. Boosting the ego. Zvětšování ega. I'm so special and unique, I'm the center of the universe. Já jsem úplně speciální, výjimečný, jsem centrem celého vesmíru. And out of all sense gratification, which one is considered the best? A z toho užívání si smyslu, tak který je považovaný za nejlepší? Sex life, yes. So, materialistic culture highly promotes sex life. Materialistická kultura, ona velmi takhle vyzdvihuje ten sexuální život. Yes, it comes out in fashion, hairstyle, music, everything. Přichází to skrze módu a účesy a hudbu, všechno. Yes. So, and what else is the motto of material life and its culture? Co je další motto materiálního Very života? basic. Velmi takový základ. I, me and mine. You know? I'm the body, the bodily concept. Takže já a moje, já jsem to tělo, ten tělesný pojetí. So again, materialistic culture really deepens bodily concept of life. Takže to materialistické pojetí, ono velmi jako si zakládá na tom pojetí toho tělesného. Again, especially through fashion, you know, really keeps you on the bodily platform. Zase hlavně přes to oblečení velmi to jako udržuje v tom tělesném pojetí. Yes, so I'm this body and I'm the center of the universe. I'm the enjoyer, controller, provider. Já jsem tohle tělo, jsem centrem vesmíru a tak já jsem ten, kdo si užívá a kontroluje. Everything is there for my convenience and my interest. Všechno je to jako tady kvůli mě, pro moje potěšení. And one more really important one. A ještě jedno velmi důležitá věc. Makes quite a bit of a difference to one's outlook on life. Co dělá něco, takový rozdíl, to, jak člověk vypadá. What's that? There's only one life. Exactly. There's only one life, and at death everything is finished. Takže je jenom jeden život a po smrti už všechno skončí. Exactly. So that really facilitates sense gratification.
Takže proto to může dobře umístit to smyslové užívání. Yes, with that understanding, you don't have to think about sinful activities, or maybe you get some reaction for it. You don't have to think about this. It's only one life, and at death everything is gone. So enjoy to the max. Protože vy nemusíte potom přemýšlet vůbec nad nějakými svými jako že je něco hříšného nebo nějaký jako odplata za to. Vy prostě si můžete užívat úplně na maximum. Yeah, no understanding of, karmic reactions, reincarnation, not there. Žádné pochopení karmických reakcí, reinkarnace, nic takového tam není. That makes life pretty simple and easy, and you can just engage in any kind of sinful activities. Takže to dělá ten život velmi jednoduchý a vy se můžete zaměstnat v jakýchkoliv hříšných činnostech. So the motto is whatever feels good, do it. Takže motto je cokoliv se ti líbí, tak udělej to. Yes. So now let's go to the underlying worldview of spiritual life and its culture. All we have to do is take the opposite. Takže teďka musíme vzít ten opak vlastně v duchovní kulturu. So what is there the goal in life? Takže co je cílem života? Vrátit se k Bohu. Go back to Godhead. Go back to Godhead. So it means Krishna is in the center, not I'm in the center. To znamená, Krishna je v centru, ne já. He is the supreme controller, proprietor, enjoyer. On je ten nejvyšší kontrolor a uživatel. So what do we do with sense gratification? Takže co děláme s užíváním smyslu? What do we do? Krishna is the enjoyer. Krishna is So the we enjoyer, try to yeah, but satisfy them. Krishna je yeah, ten, but kdo what si do we do užívá. with sense gratification? Ale In co material děláme? life, we maximize it, and in Materiálním spiritual životě, life, v materiálním životě se to nejvíc užíváme a v tom duchovním životě we minimize it. to minimalizujeme. With the ultimate goal of losing taste and attraction and having a higher level of enjoyment, higher taste. Abychom měli získat vyšší chuť. I mean, already, especially with sex life, we try and keep to bare minimum and try and get a higher taste. Takže speciálně sexuální život, tak se snažíme minimalizovat a dostat vyšší chuť. So I mean, already here we can see, they're so opposite. Material life is all about increasing material sense gratification, and sex life, spiritual life is all about decreasing. I mean, it can't be more opposite than that. Takže nemůže to být už více rozlišné. Materiální život je jako úplně si nejvíc užívat do maximum a duchovní život to co nejvíce potlačí. Yes, so and what else is the motto? Co je další motto? Instead of bodily concept, Místo jako tělesného pojetí. So we understand, yes, I'm not the body. I'm spirit soul. I'm eternal servant. Nejsem tohle tělo, jsem věčná duše, služebník. Not the gross body and not the subtle body. Ani hrubohmotný tělo, ani jemnohmotný tělo. So spiritual culture is actually designed to reduce bodily concept, gross and subtle. Takže duchovní kultura je v skutečnosti je ten design udělaný tak, aby potlačila vlastně to tělesné pojetí. So again, fashion hairstyle reduces gross bodily concept. Takže ta oblečení, ta móda, tak ono to potlačuje to tělesné pojetí. And also subtle, false ego reduces it. A taky to redukuje to falešné ego. Yes, because we stay in that frame of devotional clothes. Protože my zůstáváme právě v tom rámečku toho oddaného oblečení. Yes. Easily when we step out of that frame, we want to be somehow different than everybody else. Většinou, když jako vystoupíme z toho rámce, tak chceme být nějak odlišní než všichni ostatní. And we get tired of wearing a sari all the time and I want to be different. A nás už nudí prostě nosit pořád jenom sáry, chceme být jako úplně jiný. Yes, and then all these other fashions come in. A potom tam přichází různé další móda. Yes. Yes. Even the hairstyle, it's actually funny, but very often when devotees, there's some little change in their consciousness.
first thing they do, they change their hairstyle. Dokonce i účest vlastně je takový jako trochu zábavný, ale ve skutečnosti odaný, když trochu změní jako vědomí, tak první, co udělá, je změní účest. Yes, the men don't want to shave up anymore. Muži už se nechtějí The prostě hair gets volit, longer and longer. nechají to delší. And the women feel, let me do something else with my hair. I'm tired of always putting it together. I want to be different. A ženy si myslí, tak udělám něco jiného, vlastně vlasy už mě to nutí, tak musím být jinak. Yes, false ego is rebelling and breaking out of the frame. Takže to falešné ego takhle rebeluje a snaží se vyskočit z toho rámce. Yes. So what else? Yeah, so Vaishnav culture is really designed to subdue the gross and subtle bodily concept. Takže ta vašnavská kultura, ona opravdu je takhle udělaný takový design pro to, aby potlačila ten jemnohmotný a hrubohmotný koncept vlastní. Even all the rules of Vaishnava etiquette, they're meant to teach us to be Trinada Visunicana, to give up false ego. I ve vašnavské etiketě tak nás učí Trinada Visunicana, abychom se vzdali falešného ega. Yes, to keep ourselves in the background and not pushing ourselves to the foreground. Abychom se takhle stáhli jakoby do ústraní a netlačili se pořád do popředí. Yes, so it's perfectly Krishna's system to actually develop all those qualities we need to have to go back to Godhead. Takže je to úplně dokonalý Krishnův systém, aby vyvinul všechny ty vlastnosti, které my potřebujeme, abychom se vrátili zpátky k Bohu. Yes, so and last one, instead of there's only one life, now we understand there's many lives, there's another existence after this existence. Takže místo toho, že je tady jeden život, tak my chápeme, že je mnoho životů, je další existence po této. So and that brings in the whole understanding of purifying duties. Takže celé to pochopení očištění své existence tady přichází. Yes, that we all have duties to perform, and if we perform them within Krishna consciousness, then we get purified. Že my máme určitý povinnosti, které musíme vykonávat, a když to vykonáváme v Krishna vědomí, tak potom nás to udělá kvalifikovaný. Whole Bhagavad Gita is about that. Do your duties remembering Krishna. Celá Bhagavad Gita je o tom, dělej své povinnosti a vzpomínej na Krishnu. So material outlook on life is just whatever feels good, do it. Takže materialistické pojetí je cokoliv se ti líbí, tak to udělej. And as people become more atheistic, they also lose that sense of duty. A jak se lidé takhle stávají více ateistickými, tak oni taky ztrácejí tady tenhle smysl pro povinnost. Yes, you can really observe this. To můžete sledovat. Yes, yes. That people are less and less dutiful. Že lidé jsou víc a více jako zbavení zodpovědnosti za povinnost. And they're willing to just drop any kind of duty for their own sense gratification. A oni jsou schopni se vzdát jakýkoliv povinnosti jenom pro své smyslové uspokojení. Whether that is within marriage, that husband and wife are meant to, stick together and help each other. No, as soon as I don't like it anymore, forget it, I walk out. Už je to v manželství, že muž a žena, oni prostě mají zůstat spolu, tak ne, když už se mi to nelíbí, tak já prostě to nechám. Actually, material life and its culture is a culture of abandoning each other. Abandoning. Takže vlastně materialistická kultura tak je kultura toho, že opouštím toho druhého. Everybody abandons each other for the sake of sense gratification. Takže každý to druhýho takhle opouští jenom proto, že chce uspokojit své smysly. Husband abandons wife, wife abandons husband. Takže ta žena takhle jako se nestará o to muže a muž zase Parents abandon the children. A rodiče zase se takhle starají o děti. And in old age, children abandon the parents. A potom, když jsou staří ti rodiče, tak ty děti zase opustí. No sense of duty. A nejsou tam žádný smysl pro povinnost. So that's material life. To je hmotný život. Whereas spiritual life, there's a strong sense of duty there. Ale v duchovním životě tak tam je silné pochopení té zodpovědnosti, povinnost. And I mean that comes about by understanding that there is a higher justice, and a higher controller. There's God, and we have some duty in front of Him. Přichází to díky tomu, že máme to pochopení,
té spravedlnosti, že je tady vyšší kontrolor a máme tu povinnost vůči němu. Yeah, of course, especially also when we understand there is another existence after this life, so that there also comes the idea of karmic reactions, that we get some reaction if we are not dutiful. Že samozřejmě, když potom známe, že je další život, tak víme o těch karmických reakcích, že máme zodpovědnost kvůli tomu, abychom neměli reakce. So anyway, like that we can see how different these two cultures are. Completely opposite. Vidíme, jak úplně rozdílné jsou tyhle dvě kultury. Incompatible, actually. Nejsou vůbec srovnatelné. So now understanding, let's say here's the day of the materialist and here's the day of the spiritualist, which is night to the materialist. Takže víme, že tady je den materialisty a tady je den spiritualisty, což je nocí toho materialisty. So in between is a whole spectrum of all different mixtures. A mezi tím tak je celé spektrum takových různých mixů. It's not black and white. Není to černé a bílé. And there is a transition period there. A je tam taková jako transitní jako období. Like when it becomes day and night, it also doesn't go from one second to the other, but there is Brahma Muhurta, there is dawn and dusk. Takže stejně tak jako je noc a den, tak nepřichází to ze sekundy na sekundu, ale je tam prostě Brahma Muhurta a je tam východ a západ slunce. So in the same way, between the day of the materialist, day of the spiritualist, there's all kinds of mixtures in between. Stejně tak jako je den materialisty a den spiritualisty, tak jsou tam různý mix mezi tím. And actually Krishna consciousness is meant to bring this transformation, that the day of the materialist becomes our night. A ve skutečnosti Krishna vědomí tak má přinést tady tuto transformaci, že to ten den toho materialisty se stane dnem spiritualisty. Yes, we are meant to transform. Že my bychom se měli transformovat. We are meant to transform our tastes, our likes and dislikes. Měli bychom transformovat svoje chutě a to, co máme a nemáme rádi. Our patterns of behaviors. Naše nějaké vzorce chování. Our worldviews. Pohled na svět. Our very heart, actually. We are meant to transform. Měli bychom transformovat naše srdce. So that bhakti can grow there. Aby tam mohlo bhakti růst. So if this transformation does not take place, then our spiritual practice is not very deep. Pokud tahle transformace se neodehraje, tak potom naš duchovní praxe tak není velmi hluboká. Yes. Actually, we can even say if we are hanging on to the material taste, then we are committing the 10th offense to chanting the holy name. Ve skutečnosti můžeme říct, že pokud my se držíme tady té hmotné chuti, tak my děláme vlastně 10. přestupek proti svatému jménu. To maintain material attachments even after understanding so many instructions on this matter. Yeah? Že vlastně zůstáváme v tom... To maintain material attachments even after udržovat hmotné svazky. Udržovat hmotné svazky, přestože jsme porozuměli tolika pokynům o těchto záležitostech. Yes, and this can also be very subtle, that we maintain that attachment to our ego satisfaction. Že to vlastně může být takhle jako úplně jemné, že this can also be in a subtle sense that we maintain material attachments. A takže to může být takhle jemné, že my pořád držíme si ty materiální připoutanosti. That we maintain the attachment to our false ego satisfaction. My si to držíme proto, abychom uspokojili to falešné ego. Yes. So in other words, that transformation has to take place if we want to become true sadhus. Takže tato transformace se musí stát, aby jsme se mohli stát sadhuji. Yes, our taste has to change. Naše chuť musí se změnit. Yes. And I'm sure we have experienced this in some aspects of life. Já jsem si jistá, že my jsme to zažili v některých aspektech života. I remember when I became a devotee, my taste was for rock music.
Já si pamatuju, když já jsem byla novou danou, tak moje chuť byla v rockové muzice. Yeah, so the traditional kirtan was a bit too sattvic for me. Takže tradiční kirtan byl pro mě trošku moc sattvický. So the first 1, 2, 3 years I was mainly listening to the Hare Krishna rock music, you know. Takže prvních 3 roky, tak já jsem hlavně poslouchala Hare Krishna rockovou muziku. But then while parallel also engaging in devotional life, living in the Brahmacharya ashram in Sydney, I gradually transformed my taste and now I can't stand this rock music anymore. A já jsem žila takhle v Brahmacharya ashramu v Sydney a já jsem to transformovala, teďka už tu rockovou muziku vůbec nemůžu ani poslouchat. Yes, so we transform. We should transform. Takže měli bychom se takhle přeměnit. Yes. So now the thing is, this transformation cannot be forced on people. Ale věc je ta, že tahle přeměna, ona nemůže být nějak tlačena jako na ty lidi. It cannot be imposed. Nemůžeme jim to takhle jako nařídit. It cannot be legislated. A nemůžeme jim to ani nějak legislativně jako napsat. It can only be inspired. Můžeme jenom inspirovat. And this is where we often go wrong. A to je to, kde se často mýlíme. We try to make some rules. Snažíme se udělat nějaký The zákony, devotee has to do this and this. že oddaný musí dělat tohleto. A woman cannot do that and that. A ženy tohleto nesmí dělat. Or a woman should do this A and nebo this. ženy musí dělat tohle. But this is exactly the approach which brings tension to this topic. Ale tohleto je přesně ten přístup, který právě dává ten tlak do tohohle tématu. Yes, the philosophy is absolute, but the culture depends on how close or far away we want to be to Krishna's system. Takže ta filozofie, ona je absolutní, ale ta kultura je vlastně závisí na tom, jak blízko chceme být té Krishnovy kultury. Yes, it is a dynamic process. Je to velmi dynamický proces. And we can say it depends even on the part of the world in many ways, where we live and where we took birth. Můžeme říct, že i závisí vlastně ve spoustě věcech na to, v jaké části světa žijeme. Some countries of the world, they're closer to Krishna's system, some are miles away. Některé části světa jsou blíže ke Krishnovým systému a některé jsou míle daleko. And that very much depends on the standard of life. A to velmi závisí na tom standardu života. So the higher the standard of life is and the more wealthy people are, Takže čím více jsou bohatí ti lidé, je tam vyšší standard. the more sense gratification becomes the goal in life. Takže více je tam ten smyslový požitek cílem života. And that pushes spiritual culture aside. A to tlačí tu duchovní kulturu pryč stranou. And life becomes more and more materialistic. A ten život se stává víc a víc materialistický. But in those countries where life is more simple and people are more poor, Ale v těch zemích, kde je ten život více jednoduchý a lidé jsou tam chudší, their people don't have the money in the pocket to make sense gratification. They're all involved. tak oni nemají prostě ti lidi peníze v kapse, aby mohli ten smyslový požitek si pořád užívat. Yeah, so and that preserves more the spiritual culture. A tak tohle to více uchovává tu spirituální kulturu. Yeah, so here in Czech Republic we are kind of in between. Takže v České republice jsme někde tak uprostřed. Yes, yeah, no, it's true. You know, Eastern Europe, there's much more spiritual culture still there. Je to pravda, na východě Evropy tak je tam mnohem více ještě duchovní kultury. Life is more simple and people are more hanging on to the traditional values and morals. Život je mnohem jednodušší a lidé více ulpívají na těch tradičních kulturách a kultuře a těch modelech. And then the more west you go, you know, the more wealth increases and the more materialistic the place becomes. A čím více jste na západ, tak tím více tam to bohatství roste a tím více je to materialistické. Yes, even Germany and my childhood, there was so much more spiritual culture still there. Dokonce i v mém dětství v Německu, tak tam bylo mnohem více duchovní kultury. But now, because of all this economic development, it has been pushed aside. Ale teď kvůli téhle ekonomickému prospěchu, tak
oni to už takhle potlačili. Yes, but maybe the coronavirus is helping us to get back to our roots. Možná nás tady ten koronavirus trošku dá zase zpátky k kořenům. Yes, so anyway, you know, this we cannot impose, you know, spiritual culture on people. We can only inspire it. Že nemůžeme takhle jakoby na někoho tu duchovní kulturu jako naložit nebo nějak tlačit. Yes, and it requires respect. Takže můžeme ho jenom inspirovat a to vlastně je založený na respektu. Yes, that no matter where we are on the spectrum from day of the materialist, day of the spiritualist, we have to respect each other. Takže nezáleží na tom, na jakým jsme tom spektru, ale musíme respektovat jeden druhého. If we attack each other, then this leads to tension. Takže pokud se napadáme, tak to vede k tomu napětí. And also it requires humility. A také to vyžaduje pokoru. Especially of those who want to remain more in the day of the materialist. Hlavně pokoru jakoby vůči těm, kteří chtějí být více v tom dni těch materialistů. They should actually be humble enough to say, well, I like it in the day of the materialist. I feel comfortable there. Takže oni by měli být pokorní dost na to, aby řekli, no já to mám tak jako rád být v tom dni toho materialisty. Yes, Krishna's culture is too narrow for me. I don't even want to go there. Krishna kultura je příliš úzká pro mě, já tam ani vlastně nechci jít. So, all right, but let's at least be humble enough to admit it. Yeah? Tak dobře, ale buď aspoň takhle jako dost pokorný na to, abys to přiznal. Rather than attacking those who have already transformed more and want to be closer to Krishna's culture. Místo toho, abychom napadali ti, kteří už chtějí být blíže Krishnově kultury a přeměnili se. Yes, so but that's the problem, you know, we attack each other. Ale to je problém, my se napadáme jeden Yes, druhého. the liberal people attack the conservative ones and vice versa. Takže liberální lidé, oni napadají ty konzervativní a naopak. And I mean, I hope I can say this, but my observation is that even the liberal people, they think themselves so liberal, but often they are more narrow than the traditional people. Možná to můžu takhle říct, ale připadá mi často, že ti liberální lidé si myslí, že jsou liberální, ale ve skutečnosti často mají ještě užší pohled na svět než ti konzervativní. Yes. And also because material life and its culture always, as soon as sense gratification is the goal, there has to be a culture of disrespect. No a protože vlastně materiální kultuře, protože ten cíl života je to uspokojení smyslu, tak musí tam být nějaký nerespektování. Yes, because sense gratification means you use others for your personal enjoyment. So you can only do that when you disrespect people. No, protože uspokojení smyslu znamená, že zneužíváš někoho jiného pro svůj smyslový požitek, takže tam musí být ten disrespekt. Yeah, so I observed these things, you know, traveling in different parts of the world. Toho jsem si všimla, když jsem cestovala v různých částech světa. Yes, that those people who are more rooted in materialistic culture, they usually are less respectful. Že lidé, kteří jsou více zakoření v té materialistické kultuře, tak většinou mývají méně respektu. So and therefore they often tend to attack more those who are more traditional. A často napadají ty, kteří jsou více tradiční. But the traditional people, as a rule, in general, there is more respect there and Vaishnava etiquette. Takže obecně ti jako duchovní lidé mají více respektu, protože to je vašnavská etiketa. Yes, and you know they're not so outspokenly attacking others, you know, because they understand, all right, they have not transformed so much, so no problem. A oni takhle jako nenapadají ty ostatní takhle přímo jako na veřejnosti, protože oni chápou, že vlastně on se ještě tolik nepřeměnil. Of course, there's always exceptions, you know.
Samozřejmě jsou tam různý výjimky. But in general, that's the trend in this whole topic of culture. Obecně je to takový trend celý tyhle Yes. tématu kultury. Yeah, so very important that we understand we cannot force and legislate these cultural things. It's a matter of transformation. Takže důležitá věc, kterou musíme pochopit, je, že nemůžeme takhle nutit nějakou tu přeměnu, jako nějaký ty věci. Je to prostě otázka té přeměny člověka. And we can only inspire people to transform, A but we can't force them. můžeme jenom inspirovat lidi, aby se takhle transformovali, nemůžeme je nutit. And no matter where people are at on that spectrum, there has to be respect. A nezáleží na tom, kde na tom spektru lidé jsou, ale musí být respektováni. I have a few more little points, but maybe I see if there's any questions Mám for ještě further nějaký discussion. body, ale chci se tady si nějaká otázka. Yes, Pavel. Can you define the respect to those any part of the Spectrum. part or the spectrum, you know, from material to the spiritual culture? Because you see, you know, for instance, I can understand your explanation. So whatever nonsense you know that people do, we should respect it. So what should be, you know, what is the definition of that respect to those on the scale? Okay. Ještě nějaká definice toho respektu všech těch lidí na tom spektru, protože někdo třeba může dělat nějaký nesmysly, tak jak ho jako respektovat? Well, I mean, let's remember that a Vaishnava is meant to respect every living entity, Že musíme si uvědomit, že Vaishnava by mělo respektovat každou živou bytost. even non-devotees, I neoddaného. you know, and animals and plants. Zvířata, rostliny. Yeah, so very often we have a rather shallow understanding of respect, and we think we can respect only a person when the person is exemplary. No a někdy my míváme jakoby takovou hodně zvláštní definici toho respektu. My si myslíme, že můžeme respektovat osobu, když je jenom příkladná. Yes, but actually Vaishnav respects every living entity. V skutečnosti Vaishnava on respektuje každou živou bytost. Because he understands every living entity is spirit soul, is very dear to Krishna. Yeah? Protože chápe, že každá živou bytost je duchovní částí Krishny, ona je mu velmi drahá. And especially if he chants Hare Krishna, A speciálně když zpívá Hare Krishna, he's even more dear to Krishna, Prabhupada, Guru. takže ještě více drahý Krishnovi, Prabhupadovi, So Guruvi. we don't have a right to disrespect. My nemáme žádný právo nerespektovat. But it of course also doesn't mean that we follow whatever they do. Samozřejmě to neznamená, že my následujeme cokoliv ostatní dělají. But nevertheless, there is a respectful attitude that we don't attack and reject and condemn and all that, you know. Nicméně tam je jakoby respekt v tom chování, v tom přístupu, že my vlastně neodmítneme a jako nezavrhneme. But some, I mean, obviously we have to discriminate and choose whose association to take. Samozřejmě musíme rozlišovat, čí společnost bereme. And some people we may rather respect from a little distance. A někteří lidé raději respektují trošku ze větší vzdálenosti. Yes. But even that, we can also make it our problem that we say, I am not advanced enough to associate more closely with that person. Ale můžeme to brát i jako náš problém, že ještě nejsem tolik pokročilý, aby mohl se s takovou osobou sdružovat. And it's actually a fact, because if we were a pure devotee, then it wouldn't affect us, you know, to associate with somebody who is, you know, has more material attachments or something. A je to ve skutečnosti pravda, že kdybychom byli čistí oddaní, tak by nám nedělalo problém sdružovat se s někým, kdo má nějaký hmotný připoutanosti. So then with our presence we could uplift that person and neutralize that contamination. Nebychom tou naší přítomností takhle zvedli tou osobu a neutralizovali ty její nečistoty. So in that way it is a fact that it's our problem
that we cannot associate with that person more closely. Takže je to fakt, že je to vlastně náš problém, že se nemůžeme blízko združovat s takovou So, and that attitude protects us from committing offenses. A tenhle ten přístup nás ochraňuje, abychom dělali přestupky. Yes. But underlying respect has to be there. Ale musíme podtrhnout to, že ten respekt tam musí I mean, even when we preach to non-devotees without genuine respect for them, why should we even sacrifice our time and energy or something? Dokonce, když chodíme třeba kázat neoddaným, bez toho, aniž bychom je respektovali, tak proč bychom vůbec ztráceli na takovou činností čas? There has to be that respect there. Oh, Krishna sent me this person here, so let me try and give them something. Musí tam být ten respekt. O, Krishna mě takhle poslal tu osobu, tak nech mě to vyzkoušet a zkusit mu něco dát. Yes. So in the same way, with people on that spectrum there has to be respectful dealings according to the etiquette. Takže stejným způsobem na tomhle spektru musí tam být to různý jako vztahování se k těm lidem. And not attacking each other. Podle etikety. Like it is commonly happening in our society. Podle etikety a nejenom jako jeden druhýho napadat, tak jako je často vidět v našem hnutí. Actually, just a couple of days ago, I was listening to some glorifications of Bhakti Chumash. Skutečnosti pár dnů zpátky, tak já jsem poslouchala oslavování Bhakti Maharáže. On Dandavats, there's so many, everybody's chanting his glories there. Na Dandavátkom, tak tam je spousta takových příspěvků, každý tam oslavuje jeho slávu. So I was listening to some little talk that Niranjana Swami gave. A já jsem poslouchala, co Niranjana Swami říkal. And he was sharing how 2 years ago in the GBC meetings there was this whole never-ending topic about the woman Diksha Guru. A on si vzpomněl, mluvil o tom, jak před 2 roky, tak tam byl takové téma, který nikdy nekončící téma o Diksha Guru pro jako ženy Diksha Guru. So everybody in the GBCs was invited to say something. Takže každý z GBC tak byli pozvaní, aby něco řekli. So when it was Naraja Swami's turn, he didn't even talk about that. A když se přišla řada na Niranjana Swamiho, tak on o tom ani nemluvil. He only talked about the need for respect. On jenom mluvil o potřebě respektu. That we have to respect each other's views and visions and opinions on this. Že musíme respektovat vizi a vlastně ten názor každého. Because this topic also is connected with the topic of culture. Protože tohle téma je taky spojené s tím tématem kultury. Yes, so in materialistic culture, there's the attitude, yes, why not? Woman should also be Diksha Guru. She's equal after all. What's the problem? So that's that camp. Takže v materialistické kultuře tam je ten názor, ano, samozřejmě žena může být taky Diksha Guru, ona musí být rovnoprávná. Yeah, so but then the more we move towards, Krishna's system and culture, yeah, the more hesitant we become in, A čím se snažíme k Krishnově kultuře, tak tím víc se zdráháme jako přijmout něco takového. So it's exactly that topic, manifesting in that subject. Takže je to přesně to téma, které se manifestuje v tomhle tomu. So Niranjana Swami was telling how he was simply talking about the need for genuine respect towards people who have a different vision on things. A Niranjana Swami, on přesně o tomhle mluvil, že musíme mít respekt k lidem, kteří mají to takhle. Yes, and then he was sharing that after the meeting, Bhakti Chumash came up to him and really thanked him for this and said, "Oh, we have to hear this more often, this topic of respect." A on říkal, že potom Bhakti Maharaj za ním přišel a poděkoval mu, že tohle opravdu musíme slyšet častěji, tady tenhle téma toho respektu. Yes. Yeah, that's what comes to my mind. What else? Yes, Madhuri. I would like to ask you, there is Krishna's culture, for example, when women are not allowed to do service on the altar or stay in ashram, but still Prabhupada invited this. But through this process we can
go back to Krishna, it's we follow. So it's kind of, for me, I can't understand, you know, this Now is we're Krishna. getting into details. You know, Prabhupada something established, but traditionally, you know, so that's why I'm a bit. Translate. Takže vlastně proč to tak je, že Prabhupada vlastně ustanovil něco, co v tradiční kultuře nevidíme, jako třeba žena může jít na oltář. Well, I mean, it is connected also with a smarter Brahmana view of things. Je to taky spojené s pohledem na věc těch smarta brahmanů. Yes. So like in India, for example, some temples allow women to go on the altar and do puja. Chaupadi, they have women serving the deities on the altar. Například v Chaupadi nebo v jiných chrámech, tak tam můžou chodit ženy na oltář a sloužit. But in Mayapur, Vrindavan, we don't want to agitate, you know, the more smarter Brahmana-orientated people. Ale třeba ve Vrindavanu, v Mayapuru, tak nechceme takhle agitovat ty smarta brahmany. So that's why we don't do it there. Takže proto tam takhle neděláme. Yes. And I mean, I know, for example, in Nepal, for many years I was also going there regularly. They have this attitude that a woman, after the menopause, then she can go on the altar. A například třeba v Polu, tak tam jsem taky byla a tam mají takový přístup, že vlastně po té menopauze tak ta žena už tam může. Yes, because then she is considered more clean. Pak už je považována více čistou. So this is just some details, you know? Takový detaily. Not something that we should worry so much about or something. I mean, in these countries like India, Bangladesh, you know, all the families, they have their altar at home, and there the women are very active in doing the puja there, you know, so it doesn't, you know, exclude them from that experience of worshipping the deities if they can't go on the altar in the temple or something, you know. V Indii, v Bangladeši, tak tam ženy, oni tam mají vždycky svůj oltář rodinný, takže tam vlastně zpívají božstva, takže si to zažijou. Yeah, often there it's mainly the ladies who do the puja. Sometimes also the men, but often it's more the ladies. Často v té domácnosti právě jsou to ženy, které dělají tu půjču. Někdy i muži, ale většinou ženy. Yes. And in many temples, like in Bangladesh, there's so many brahmacharis in the temple. Dhaka temple has 120 brahmacharis and bhaktas. So there all the brahmacharis are doing all the seva in the altar, you know. A v některých templech, třeba v Bangladeši, třeba Dhaka temple, tak tam je asi 120 brahmacharis a jenom oni dělají tu službu. But for example, when I started getting involved in Bangladesh, they asked me, "Oh, Mataji, can you come on the altar and show us how to dress Lord Jagannath?" You know, so I went with them on the altar and trained them up in how to make nice turbans and all that. A například, když já jsem přijela do Bangladeš, tak oni vlastně hnedka se mě ptali, mohla by si Mataji jít na oltář ukázat, jak vlastně oblíkat Jagannath, tak já jsem šla. Yeah, so it's not such a fanatic rule there that all women cannot go on the altar or something. They eagerly invited me to come and help them and show them. Takže tam nejsou žádný fanatický pravidla, že by tam nesměla žena na oltář, oni mě velmi srdečně pozvali. Yes. But I would have not done an arti or something, not to, you know, agitate people's minds, or then all the women also want to go on the altar, so it was distressing, you know. I kept it at that. Takže jsem ale nedělala nějaký araty, aby to potom ty ženy taky jako nechtěly prostě se tam spát jako na ten oltář. Jsem to nechtěla takhle agitovat. Yes. Jak je to v naší kultuře s pozdravem, že třeba když přijde starší osoba, tak je pozdravíme všichni, ale potom třeba brahmačaris jako nemusí Mataji zdravit, že pokud třeba není starší. So how is it with greetings to the elders? So we greet, everyone is greeting the elders, but for example brahmachari, he doesn't need to greet women and so on. What do you mean in daily life?
Jako v běžném životě. Or what? Yes. Just greeting each other. Mhm. Well, I mean, it depends a little bit. Let's say it depends how much women are actually truly mothers. Ono to záleží na tom, jak moc žen jsou doopravdy matky. Yes. Like in a country like Bangladesh, the women are real mothers. Třeba v Bangladeši tak ženy jsou opravdu matky. And mother means no sexual vibrations. Then she's not mother. A matka znamená žádná taková sexuální vibrace, jinak ona není matka. Yes. So if a woman really lives in that mood and emanates this mood of mother, the brahmacharis can greet her, no problem. A pokud ta žena takhle má tu náladu té matky, tak ten brahmachari může pozdravit, není to problém. Actually in Bangladesh I have experienced how the beauty and sweetness of Vaishnav culture. Já jsem v Bangladeši takhle jako zažila tu krásu a sladkost té vašnavské kultury. It is full of affectionate dealings. Je to plné takového přívětivého jednání. Yes, because the whole atmosphere is so much more pure. Protože celá ta atmosféra je mnohem víc čistá. Yes, so there people don't feel threatened in showing some affection. Takže oni lidi se tam necítí nějak jako, že by museli nějak se obávat, prostě můžou tu přívětivost, tu náklonnost projevit. Yes, but here in the Western world we are also traumatized by all kinds of lusty impressions and experiences. Ale tady v tomhle západním světě, tak my jsme jako traumatizovaní spoustu těch chtíče. Yes, and therefore, you know, people have to build all these walls around them, and you know. Takže proto lidé musí takhle stavět ty zdi kolem sebe. But in Bangladesh, atmosphere is so affectionate, so sweet. A v Bangladeši tam je ta taková jako přívětivá atmosféra, Yes. tak sladká. I've been serving there as mother of whole Bangladesh, you know. I have been serving there as a mother from whole ISKCON Bangladesh. Takže já jsem tam takhle sloužila jako matka z celé iskonské Bangladeši. Yes. So many brahmacharis are there, you know, and they eagerly welcome me as their mother, you know. Tak hodně brahmačarím tam je, oni mě takhle přivítali jako matku. Yes, yes, very eagerly. Velmi dychtivě. They're not afraid to show any affection or something. Vůbec se nebáli jako ukázat nějakou náklonnost. Because I'm mother, Že jsem matka. you know. What's the problem? Co je to problém? Yes, yes, that's how it looks like from their side. Z jejich strany to vypadá takhle. Yes, very sweet, Velmi sladký. you know. Like for example, once I was traveling with some group of devotees. They were brahmacharis. Jednou jsem takhle cestovala s skupinou odaných, kteří byli brahmačaři. And because I cannot eat the temple prasadam there, it's too oily, too much chili, I cannot digest it, you know. Že já nemůžu jíst to prasada z templu, je to spoustu chili a hodně oleje. So they always have to cook for me separately. Takže oni zvlášť museli vždycky pro mě vařit. So then once one boy, he was mid-30 or something, he was saying to me, Mataji, when you are old, you inform me. I will come and cook for you. Takže jednou jeden chlapec, no, kolem 30 let mu bylo, tak on mi říkal, Mataji, až budeš stará, tak mi řekni a já přijdu a uvařím ti. This is our duty. You are our mother. I will come and cook for you. To je moje povinnost. Ty jsi moje matka, já přijdu a uvařím ti. And they don't only say this, they mean it. A oni to jenom neříkají, oni to tak opravdu myslí. Yes, that's their mood. Yeah. To je jejich nálada. Yes, very sweet, very affectionate, full of care. Velmi sladká náklonnost a plná péče. Yes. But yeah, here we cannot imitate this, you know. Ale tady my to nemůžeme imitovat. Because here, you know, women are not mothers. Že tady
ženy nejsou matky. And I mean, none of these boys there ever had a girlfriend or anything. They only know mother, nothing else. A v tom Bangladeši tak většina těch chlapců, oni nikdy neměli dívky, oni znají jenom matky. Yes. So they have completely different consciousness. You Oni know? mají úplně jiné vědomí. Yes, but here people's consciousness is different. You know? Ale vědomí těch lidí tady je jiné. And people have had so many lusty experiences and impressions and so on. You know? Že lidé mývají spoustu takových jako chtivých zkušeností. Yeah, so therefore we have to, yes, we cannot cheaply imitate this. Takže proto my to nemůžeme jenom takhle jako levně imitovat. Yes. Actually, in this one book, you know, probably some of you have it meanwhile, but in this book, Spiritual Culture, Krishna's Divine System, there I'm sharing quite a few experiences from Bangladesh, you know. Tady v téhle knize já tam sdílím pár zkušeností v Bangladeši. And there I'm introducing the whole topic, you know, of culture and day and night and so on. You know. A tam takhle jako taky vysvětluju celý téma kultury. Yes. But in any case, you know, understanding how different these cultures are and how we have to transform. Takže v každém případě musíme pochopit, jak rozdílné ty kultury jsou a jak můžeme se přeměnit. I think it makes it very clear how much we need that systematic training and education. A když to chápeme, tak je jasné, jak moc potřebujeme systematické vzdělávání a trénink. I'm really sweating here. I feel like in Bangladesh. I'm more sweating. Yeah, so we have to give systematic training and education, and that will empower people to consciously choose how much of which culture they want to invite in their life. Takže musíme dát systematický trénink a vzdělávání proto, aby ty lidi se mohli jako svobodně rozhodnout, kolik té kultury do svého života chtějí dát. Yes, because you know everybody has a different level of how much they want to really transform. Takže každý má určitou úroveň, jak moc se chce přeměnit. So by giving systematic training and education, we can make a conscious choice. A tím, že vlastně dáme systematický trénink a vzdělání, tak my můžeme udělat jako vědomý rozhodnutí. But if this training is not there, then we just go with the flow. Ale když ten trénink tam není, tak my prostě jenom jdeme s tím proudem. Yes, we just accept all kinds of modern trends and thinking them to be cool and progressive and modern. My prostě přijímáme všechny ty různý moderní trendy a myslíme si, že je to strašně cool a moderní. Yes, and we don't even realize how they invite, you know, the elements of the materialistic worldview, which are completely opposite to the spiritual worldview. A my potom si vůbec neuvědomujeme, jak ono to vlastně takhle přivádí ten materialistický pohled na svět, který je úplně opačný k tomu duchovnímu. Yes, right? It's clear. It's actually very simple, very clear, but yet there is so much confusion and misunderstanding of it. Je to jasné, je to vlastně takhle jasné, jenom je kolem toho spoustu nepochopení. Yeah, so if we don't give devotees systematic training and education in how to live our philosophy and all these culture aspects, then we cannot consciously discriminate. Takže pokud my nedáme těm oddaným systematický trénink a vzdělávání, jak oni opravdu můžou jako vidět tu kulturu a tak oni nemůžou prostě udělat rozhodnutí správně. Yes, and in the name of modernizing and you know and progress, we invite all kinds of materialistic elements in our devotional practice. A ve jménu takový ty modernizace a pokroku, tak my přijímáme různý jako věci té materialistické kultury. And that will water down the whole process of bhakti. A to úplně potopí celý ten proces bhakti. Yes, and the spiritual strength of the process will get lost. A ta duchovní síla toho procesu se ztratí. Yes, and this is already a little bit going on. A to je to, co už se tak trošku děje.
Yes, anybody who's been around longer than 30 years in this gun probably has also observed this. I'm not the only one, you know? Někdo, kdo je v tomu třeba více než 30 let, tak už si to všimnul, nejsem jediný. Yes, so this is one of my serious concerns. Takže to je jedna z mojich velmi vážných obav. Yes, that because of lack of training in these aspects, we invite and accept all kinds of Kali Yuga trends, and then the whole process gets more and more watered down. Protože my nemáme dostatečný trénink a vzdělání v této kultuře, tak to můžeme takhle přivést pořád sami další ty Kali Yuga trendy, které takhle podobí tu duchovní kulturu. And actually this has happened in other religions. Ve skutečnosti i v jiných náboženstvích se to stalo. Like in Christianity. Jako křesťanství. Actually, originally there's so many aspects of spiritual culture there, but they all got lost. Ve skutečnosti v křesťanství je tam spoustu aspektů původní duchovní kultury, ale ztratila se. Yes, like 50, 60, 70 years ago in the Catholic Church, the women were sitting on one side, the men were sitting on the other side. Třeba před 50, 60, 70 lety, tak ženy v katolické církvi seděly na jedné straně a muži na druhé. So it was understood that men and women should be separate. Takže bylo to jasné, proč musí být ženy a muži oddělení. But in the whole mood of reformation and modernizing, this got all lost. Ale tím, že se takhle reformovala ta církev, tak se to ztratilo. Oh, I remember in my childhood when we went to church, my mother told me a woman should not wear trousers in the church. Já si pamatuju v mém mládí, když jsme šli do kostela, tak matka mi říkala, že ženy nemůžou nosit kalhoty do kostela. And of course, when I asked her why is that, she couldn't give an answer. Well, it's like that. Women shouldn't wear trousers in school. A když jsem se jí zeptala, tak ona mi nedokázala dát odpověď, prostě řekla, no, je to tak. And only when I became a devotee, I realized why women shouldn't wear trousers in the church. You know? A když jsem se stala odanou, tak jsem to pochopila. Today, people, you know, the women go in shorts to the church. Ale v dnešní době tak ženy třeba jdou i v šortkách, v kraťasech do kostela. Yeah, this is all lost. Je to ztraceno. And also, my mother told me, her mother, when my grandmother was a child, in Germany, a woman had to have her head covered. A moje máma mi vlastně říkala, že když její babička byla ještě dítě, tak v Německu museli si ženy zakrývat vlasy. The women were wearing hats and they had a little veil on the edge. Ženy nosily takové kloboučky a měly tam takový závoj kolem hlavy. And once my grandmother, when she was young, she went in the street to the shop without this hat on, and this was a big scandal. A ona jednou, ta babička, ona takhle, když byla jako mladá, tak ona šla takhle bez té krytky hlavy a byl to velký skandál. Yes. Yeah, it was a big scandal. How could she go in the street without the hat on? Jak to takhle mohla udělat? Velký skandál. So all these things were there. It's not so long ago. Všechny ty věci tam byly, není to tak dávno. Or my mother also told me after Second World War in Germany, it was illegal to rent out a room or in a hotel or privately to a man or woman who were not married. This was illegal. A i ještě po druhé světové válce v Německu, tak to bylo nelegální pronajmout hotel nebo penzion, nějaký dům, nějaký apartmán, žena a muž, když nebyli vzatí. Yes, you could be taken to court. Mohl člověk takhle skončit před soudem kvůli tomu. This was in Germany 70 years ago or something, 80 years ago. Not that long ago. Nebylo to tak dávno. So all these things were there, but they're all lost, you know. Všechny ty věci tam byly, ale ztratily se. Yes, because in Christianity the leaders did not maintain the underlying principles. Při křesťanství ti vůdčí osoby tak vlastně tady tyhle ty principy jako nedržely. Yes, and that watered down the whole process of Christianity. A to mě takhle podobilo celý ten proces. So the same thing can very easily happen in Chaitanya Sankirtan. Takže stejná věc může úplně jednoduše stát v hnutí Pána Chaitanya. Yeah, so that's why
I feel this strong urgency and conviction that we have to train our devotees, and then that empowers them to make a conscious choice. Že proto já cítím takový silný nutkání toho, že musíme prostě ty naše orgány trénovat, vzdělávat, aby oni mohli udělat vědomé rozhodnutí. Yes, rather than just going with the flow, whatever is modern and trendy and cool or whatever. Yeah. Než aby prostě jen takhle plavali s tím proudem, cokoliv je moderního a trend a cool. And I mean, there's quite a few areas where we can really see that we are not actually really practicing our philosophy yet. A je pár takových oblastí, kde můžeme vidět, že už teďka vlastně ve skutečnosti nepraktikujeme jako tu naši filozofii. Yes, for example, the topic of the Grihastha ashram. Třeba to téma Grihastha ashram. We were talking day before yesterday with the ladies a little bit about it. Už jsme o tom mluvili před 2 dny. We are not there yet, that our family life is actually an ashram. Tam ještě nejsme jako na té úrovni, aby náš ten rodinný život se stal ashramem. Yes, it requires much more than just being initiated, wearing neck beads, tilak and walking around with a bead bag. Ono to vyžaduje mnohem víc, než být jenom zasvěcený a mít tilak a chodit s žabou. Yes, but it requires a whole transformation of our expectations, desires, approaches. Ale vyžaduje to úplně celou přeměnu, transformaci celých našich jako toho přístupu a toho, co očekáváme. And just our high divorce rate clearly shows that it's not an ashram, because divorce is not part of an ashram. Family life is an ashram. There is no divorce if it is an ashram. Takže i takhle vysoká míra rozvodovosti ukazuje, že vlastně to není ashram, protože rodinný, že vlastně ashramu není místo pro rozvod. Yes, and most householders have not taken any training before they entered A většina vlastně těch grihastů, tak oni neprošli žádným tréninkem, než vlastně šli do toho grihastha ashramu. Even how to enter married life as an ashram is completely different than entering mundane family life. Completely different. Takže jako to, jak vstoupit do manželství v tom ashramu, v tom duchovním životě, tak je úplně jiný, než vstoupit do manželství v materiální kultuře. I'm just now putting that into book form. Just this topic of how to enter married life as an ashram. Teďka zrovna v současnosti tak píšu knihu na tohle téma, jak vstoupit do manželství. Yes, yes. It's a whole topic. Yeah. Je to celý téma. Even the attitude of saying I don't want to get married. I tady ten jako přístup toho, když někdo říká, no já se nechci vdát nebo ženit. This reflects the mundane approach. Tak to úplně reflektuje vlastně ten světský přístup. Yes, in material life it's a question, do I like to be married or don't I like to be married? What do I want? That's the material approach to married life. Materiální život vlastně jako se takhle můžeme ptát, že jako chci být vdaná nebo ženatý nebo nechci, to je vlastně taky materiální přístup. But in spiritual life it's not a question of do I like it or don't I like it. Ale v duchovním životě tak tam není otázka, jako mám to rád nebo nemám to rád. Do I want or don't I want? Chci to nebo nechci to. But it's a question of which ashram am I? Ale je to otázka, v jakém jsem ashramu. And do I have to go through this Grihastha ashram for my purification? Is this recommended for me? A musím já procházet tady tímhle Grihastha ashramem pro své očištění, je to pro mě doporučené? So already that is a completely different approach. Takže tohle to už samotný je úplně jiný přístup. Yes. In spiritual life we ask superiors and seniors, do you think I should get married? Is this helpful for me? V duchovní kultuře se ptáme těch nadřízených, těch seniorů, myslíte si, že je pro mě dobré, když se ještě ožením nebo dám? The humility is there to accept advice. What is good for my spiritual journey? Tam je to pokora, že já chci tu radu, co je dobré pro moje duchovní pokrok.
Whereas the material approach of I don't want to get married, it shows that I think I know what's best for me. You know? There's no humility in asking for guidance, but I know I don't want to get married. Sorry. You know? Ale v materiální přístupě já se nechci vdát nebo oženit. Já vím prostě, co je pro mě a pro můj duchovní pokrok nejlepší. Yeah, so in this topic of Grihastha we badly need some systematic training and education so that we actually can really make our family life into an ashram. Takže v tomhle tématu Grihastha my opravdu velmi nutně potřebujeme vzdělávání a trénink, abychom věděli, jak z toho rodinného života udělat ashram. Yes, in Vanaprastha ashram not even established, nobody talks about it. A Vanaprastha ashram ten není ani ustanovený, nikdo o tom nemluví. It's very much connected with culture. Je to velmi spojené s kulturou. Because a materialist has a completely different outlook on this last phase of life than a spiritualist. Completely different. Protože materialista má vlastně úplně jinou představu o svém životě, o konci svého života jako spiritualista. Yes, there's no training, no education, no understanding there. Není tam žádný trénink, žádné vzdělání a pochopení. And even in bringing up our children also, there has to be so much more training there. Tak jak vychováváme naše děti, mělo by tam být mnohem více tréninku. Yes, we often still find this immature understanding that we think our children are a burden, they are a distraction in spiritual life. My pořád máme takový nezralý pochopení, že děti jsou zátěž a nás rozrušují od toho duchovního života. But actually it's the opposite. A ve skutečnosti je to naopak. If we actually take this seriously of inviting a special soul to take birth in our family, performing Garbhadan samskar. Když my vezmeme tu příležitost a děláme správně Garbhadan samskar a přivítáme to dítě do naší rodiny. And the mother's being the first guru to the child. A matka je první guru tomu dítěti. If we take this seriously, it puts a whole different dimension to the Grihastha. Když to máme vážně, tak to dá úplně další dimenzi tomu Grihastha. Yes, but we have not given that training and education in these things. Ale my jsme nedostali tady tenhle trénink a vzdělání. Yes. So and then without training and education we are simply rooted in all the mundane concepts and visions. A bez toho tréninku a vzdělávání, tak my jsme takhle jako zakořenění v těch světských, světském pohledu a konceptu. Any final questions, comments? Nějaké poslední otázky, komentáře? Yes. Já jsem se chtěla zeptat, do jaké míry, třeba konkrétně včera, byla řeč o Bharatanatyámu a vůbec o divadle, jak to je taky úžasná věc pro kázání. Naši duchovní učitelé jsou jako i ohromení tím, když teda jako se holčičky učí tancovat a samozřejmě, když se tančí na parajatře a tak dále, tak je to velice přitažlivý pro lidi a pokud teda budeme zůstávat v takových těch tradičních věcech jenom, jestli nebudeme příliš působit jako nějaká sekta. If we will keep them ourselves in this strict traditional ways, wouldn't we be seen by the others as a sectarian? Because, for example, as we were talking yesterday about Bharatanatyam dancing, so it can be used as a good preaching opportunity. My personal experience is we have to know how to present things. Takže moje osobní zkušenost je, že my musíme vědět, jak prezentovat věci. Yes. We have to know how to present it in a way that it makes sense. Musíme vědět, jak to prezentovat způsobem, který dává smysl. And of course, we have to be a little careful that we don't confront people who are in the day of the materialist, that we don't confront them with the day of the spiritualist, because that's night to them. A my musíme být trošku opatrní v tom, abychom ty materialisty, kteří mají ten jakoby den, ty materialistů, aby jsme je nekonfrontovali přímo s tím dnem
toho spiritualisty, protože to je pro ně noc. Yes, I mean that's always the argument of the Krishna West people. Yeah. To je takový argument těch Krishna West. Do you have Krishna West in Czech Republic? Máte v Česku Krishna West? Už? No. Ještě ne. Oh, well, so you're lucky. Tak to máte štěstí. Yes, but Krishna West people say, oh, how can we preach, you know, in devotional clothes, and this puts people off, and. You know? Krishna West, tak oni říkají, jak můžeme kázat v oddaném oblečení, ono to ty lidi jakoby dá takhle stranou, nebo to odradí. So of course, no doubt, there can be situations where it's just better to wear a suit and tie or simply a dress or something. Samozřejmě je úplně bez debat, že může být situace, která je mnohem lepší, když si oblečíme nějaký oblek, kravatu. Especially when we have some outside work, when we are the secretary in a lawyer's office. So of course we can't sit there in a sari and tilak or something. Samozřejmě, že hlavně když máme třeba nějaký zaměstnání jako právník nebo nějaká sekretářka, nemůžeme tam sedět prostě v sári s tilakem. But the question is, have I transformed my taste? That's the question. A otázka je, jako jestli jsem přeměnil svoji chuť, to je ta otázka. Yes. Am I just putting, for example, non-devotional clothes on because of my work or because of some specific preaching situation? Pokud si dávám to neoddané oblečení kvůli své práci nebo kvůli nějaké situaci v kázání. But then when I come home, I'm glad, let me put on a sari or déví and put on tilak just for the last 2 hours of the day. Thank God. A potom přijdu domů a řeknu si, jo, konečně můžu si dát sári nebo dotý a tilak aspoň na ty poslední 2 hodiny v denně. Yeah, so we have to discriminate what we sometimes do for the sake of not confronting people with the day of the spiritualist. Takže musíme rozeznat, co my někdy děláme za účelem nekonfrontovat ty lidi s tím dnem spiritualisty. And how much have I transformed my personal taste? These are 2 different topics. A jak moc já jsem přeměnil tu svoji osobní chuť. Yes, so just the fact that sometimes we are, you know, maybe undercover doesn't mean that I don't have to transform my taste. No? Takže to, že jsem někdy takhle jako trošku skrytej, tak to neznamená, že jsem změnil tu chuť. Because again, if I don't transform my taste, then I'm committing the 10th offense to maintain material attachments even after understanding so many instructions. Takže znovu, pokud já vlastně nezměním tu chuť, tak zase dělám ten 10. přestupek, že znáte ho. Yes. And with that material taste, if I hang on to that material taste, I cannot actually take full advantage of the holy name. A když já se That's pořád the point. držím tady tu hmotnou chuť, tak já prostě nemůžu zpívat bez přestupku svaté jméno. Yeah, so the spiritual culture and chanting the holy name, they actually go together. Protože duchovní kultura a zpívání svatého jména, oni ve skutečnosti jdou společně. Yes, because as Mahaprabhu says, Tinada Pisanichina, so only in a humble state of mind we can actually chant the holy name properly. Jak říkal Chaitanya Mahaprabhu, Trinata Pisanichina, teprve až jakoby, když jsme pokorní, tak můžeme zpívat svaté jméno. So in spiritual culture helps us to become like that. Takže ona duchovní kultura nám pomáhá, abychom byli takhle. So alright, some things we may sometimes do not to confront people with the day of the spiritualist, but yeah, we have to transform. Takže my někdy můžeme takhle jako to dělat proto, abychom nekonfrontovali ty materialisty s tím dnem toho spiritualisty, ale musíme se měnit. Yes. And I remember last autumn I was visiting Bhaktivedanta Manor, and there was one girl, she was just as a volunteer in Bhaktivedanta Manor there in the garden, you know. Já si pamatuju minulý podzim, tak já jsem navštívil Bhaktivedanta Manor a byla tam jedna dívka, která byla taková jenom jako dobrovolník v zahradách. Yeah, so and she started attending lectures, and she somehow heard in her lecture that women are less intelligent.
A ona začala navštěvovat i přednášky a slyšela nějak v té přednášce, že ženy jsou méně inteligentní. And of course she got disturbed. A samozřejmě to velmi rozrušilo. So then somebody came to me and said, can you explain her something about this? A někdo za mnou přišel a řekl mi, mohla bys jí to prosím tě vysvětlit. So and then I explained to her and she walked out with a big smile, you know. A potom já jsem jí to vysvětlila a ona odešla s velkým úsměvem. So we have to first of all deeply understand all these topics and present them properly. Takže musíme nejdříve pořádně chápat vůbec tyhle témata, abychom je mohli správně vysvětlit. And then people can accept. A lidé to potom akceptují. Yes, I mean it's not that we have to take this out of Prabhupada's books or something. This suggestion came some time ago that this thing of women being less intelligent should be taken out of Prabhupada's books because it's unacceptable for the modern women. Někoho to takhle napadlo, že by to mělo být jakoby odstraněný z těch Prabhupádových knih, tady tyhle ty věty, kde je řečeno, že ženy jsou méně inteligentní, protože to vlastně nepasuje jakoby do toho kázání. Yes, I mean just the fact that such ideas come up. Dokonce takováhle myšlenka přišla. I find this very alarming. Tohle to myslím, že je velmi alarmující. Yes, no, we have to deeply understand what it means and we have to be able to present it. Ne, musíme prostě dobře pochopit, co to znamená, abychom to mohli vysvětlit. And we have to have faith in Prabhupada's words. Musíme mít víru v Prabhupádovy slova. Yes, yes. So we need some education on these things. Takže musíme mít vzdělání v těchto věcech. Anything else? Něco dalšího? Is this time 5 to 7? Is this convenient for you? Je tady ten čas od 5 do 7 pro vás dobrý a i pro zítra? Yes. So you are happy to meet again tomorrow? Takže můžeme se takhle potkat spolu zítra? Shall I tell you what I want to discuss tomorrow? Můžu vám říct, Something that you will be interested. Zítra diskutovat, jestli budete se o tom mít zájem. One of the controversial topics. Nějaký kontroverzní téma. Are men and women equal? Jestli jsou muži a ženy rovnocenní. Yes. You know, this is a topic inside ISKCON, outside ISKCON, where people are so confused and agitated over it. So I'd like to discuss this with you tomorrow. Je to takový téma jako i v ISKCON, i mimo ISKCON, že lidi jsou z toho velmi jako rozrušení. Yes, it's good to have a clear understanding about this and not be confused. You know? Je dobré mít o tomhle správné pochopení a nebýt takhle rozrušený. Yes. For preaching, for our own life, for everything. I pro kázání, i pro náš vlastní život, pro všechno. Okay, good. So we'll meet again tomorrow at 5 o'clock. Takže se zítra v 5 hodin. Thank you very much.